hostky, které teď máme v programu, tak ty byly bohužel odvolány svými pracovními povinnostmi. Takže pro nás připravili své vystoupení jako video. V oboru film jsou obě totiž profesionálky. Jana Hojdová vystudovala magisterské studium na katedře kamery na FAMU a za mimořádné výsledky v souboru předkládaných praktických prací byla oceněna významnou cenou Jaroslava Kučery. Získala tu cenu také za svůj film Sen z roku 2015, který získal ocenění také na Mezinárodním festivalu. A Jana spolupracuje s Nelou, Šlejchrovou, která je producentka. No a právě ženská spolupráce, to je určitě naše téma. Takže pojďme se teď společně podívat na to, co pro nás Jana a Nela připravili. Moc vás všichni zdravíme. Dobrý den. Já bych chtěla moc poděkovat Lence Šťastné, že tady dnes s vámi můžeme být. Je to poprvé. A osobně se moc těším na vstupy ostatních žen, na jejich inspiraci. A na oplátku bychom chtěli dnes my vám s vámi sdílet, čím se zabýváme, a to je film. Já se jmenuji Nela Šlejchrtová, zabývám se financováním filmu a teď mám tu čest být u výjimečného dokumentu talentované a odvážné, to vysvětlím za chvilku, kameramanky a režisérky Jany Hojdové, které se podle mě povedl naprosto neuvěřitelný husarský kousek a to, že si získala důvěru hollywoodského kameramana první velikosti Roberta Richardsona, který má 3 Oscary a zároveň je dvorním kameramanem Quentina Tarantina. A Janě se ho podařil otevřít až tak, že svolil o něm natočit dokument, což se mimochodem nepodařilo žádné americké produkci, až teď Janě, což mi přijde úplně wow. A teď bychom vám možná pustili 8-minutovou ukázku, která ukáže Jany práci, a potom bych se zeptala na pár otázek, jak to vlastně všechno začalo. Tak jo. Tak jo. Tak jsem se vám bude líbit. Can you tell me your priorities in your life? Film. It is a battle. And when the work isn't there, I can sink into a black hole. No! Seems this world got you down. You're feeling bad, racial brand. You open your eyes, girl. Look at me. Look at me. I wanna show you how it ought to be. I would like to experience your life through your eyes. And what intrigued me is your life. Jana comes from a family of filmmakers out of Prague. One of her grandfathers was a director. The other grandfather was a cinematographer. Her mother is a director and her father is a cinematographer. It's a question of two languages. One of us speaks Czech. The other one speaks English. And we are both losing something in the translation. And the Oscar goes to, very exciting, Robert Richardson for JFK. And the Oscar goes to Robert Richardson for The Aviator. Hugo, Robert Richardson. He was the cameraman. He was also not just a DP. He loved the front lines. He became a younger brother, but it was over after a U-turn. He's very boyish. He's still very much a kid. Coming from a place that offered him beautiful landscape, but emotionally it didn't offer him what a child needs. We had a puppy here. My father threw it across the room, breaking his legs. Part of that is in natural cameras. I have made the commitment to making movies my life. We grew up, both me and my sister, with like cameras in our face all the time, nonstop.
anytime dad was home, it was like, okay, we were going to have a lot of fun, but you were going to get hurt, undoubtedly. My brother and I were taking a bath. We were 5 or 6 years old. My father, with a deranged sense of humor and totally drunk, came into the bathroom and dropped a lobster between our legs. We screamed and he just laughed hysterically. My love of film has taken precedent over my love of family. It's really hard for him to connect in a way that kids need to be connected with. I truly believe that Bob is crazy about his girls. Who is at my door? Who is here? Hello! It's a complicated life. It's a circus or rock and roll life, and you have to be willing to give up something in that process. It's very tough to maintain any relationship when your commitment is to the work and you're always on the road. To be at Bob's level, perhaps you do need to only have film. If you live film 100%, having that demon of free time, if you're going from movie to movie to movie, that demon never manifests itself because there's no time for it to manifest. Rob lives and breathes the moment behind the lens, looking into the lens. I think he's a storyteller, extremely, extremely creative with his camera angles and the use of light. Bob is definitely the one that I always wanted to become. It's love. I had numerous issues with my ears. I had 13 operations, resulting eventually in a mastoidectomy. The cumulative result of that is tinnitus. I broke my back and was in excruciating pain during Hateful Eight. Bob is the biggest masochist I know because I don't know anyone who could put up with that level of physical pain and still be able to focus and shoot a movie that gets nominated for an Oscar. One of the most influential moments of my life was shooting the documentary in El Salvador. I learned to give up the fear of death. I stood up, I got the camera. You wanna shoot me in the chest, shoot me in the head, shoot me. When he did Salvador, mother sent him the money for a bulletproof vest. She couldn't believe she had to do it. It's a level I give. And I want that level return from anyone that works with me. He would fire people, you know, and he'd go to the producer and those two people, I want them gone. Not because he's an asshole. It's because he goes, I'm coming here, putting in 100%. I am focused on what I'm doing here. And you're over there talking in the middle of a shot. That's not who I run with. He's pushing all the time. He's ahead of the game. His crew has to keep up with him. He's demanding. It's this funny perspective that people have that he's too big, he's too expensive. Truth is that that's not the case. He's always trying for perfection. And that idea of perfection is something that lives inside him. I knew that with Bob looking through the camera, I'd have an eye on me that I completely trusted and someone who would get inside the mind of this woman with me. You have this very special connection. It's not spoken. You just feel it through the lens. Bob's very, very confident, but not arrogant. So he knows exactly what he's doing. He knows what he's very well, extremely well prepared. Bob has a very complicated reputation. And I found Bob to be one of the key people for me on Venom. We were in contact every day. At some point, he called me his second wife. When things were difficult with him, it was kind of my whole world. He ended up going to a different agency. For me, it was a huge loss. I hate interviews. When I converse with you, someone goes like, well, what's it gonna be like till you go up front and get the award? Well, I can tell you the answer to that. I don't have to talk. I'm with Quentin. The word man. You are a word man. That's my belief in you. Some of my darker days, when I slipped down the tunnel, definitely my father's tunnel. I think Bob's lived life hard, and I think he wears the scars of his life. I can see if I hadn't escaped this fucking life, I'd have a name on a gravestone next to my brother. If this film is not an inspiration to others, then we have so fucked up.
se to povedlo? Jak to celý začalo, prosím tě? Tak začalo to v roce 2016, kdy já jsem ukončovala FAMU, katedru kamery, a měla jsem psát svoji diplomovou práci. A jelikož psaní prací mě nikdy moc nešlo, tak jsem si říkala, že bych si to nějakým způsobem chtěla ulehčit a udělat rozhovor. A jelikož kameraman Robert Richardson byl pro mě vždycky velkou inspirací, tak jsem si říkala, proč to nezkusit, a napsala jsem e-mail do Americké asociace kameramanů, jestli by mě nespojili s Robertem a já bych se ho zeptala na 3 Oscarové filmy. Nikdo mi neodepsal, takže já jsem si sedla a začala jsem v podstatě psát tu práci, a potom asi po 3 měsících jsem to poslala znovu, ten e-mail, a Robert do půl hodiny odepsal, ať se ho zeptám, na co chci, a že mi odepíše. Takže takhle začala naše spolupráce. Robert je velice sdělný, takže mě po 2 měsících, kdy už jsem měla asi 50 stránek od něj popsaných, tak mě bylo líto to nějakým způsobem nevyužít i mimo FAMU, a dohodli jsme se, že bychom napsali i knihu. Jdeme opravdu film po filmu v tuto chvíli. Nyní jsme v roce 97, takže nám ještě zbývá asi 23 let. A já jsem FAMU ukončila minulej, v podstatě v roce 2019 až, takže jsem ji psala taky dlouho. A potom, když jsem letěla po roce do Ameriky, kde jsem ho poprvé viděla, tak a on mě otevřel dveře, tak já jsem si zjistila jsem, co to je za člověka, jak je otevřený, přátelský, impulzivní, intuitivní velice, a přišla jsem s tím, že bych o něm chtěla natočit dokument. On nesouhlasil, ale já jsem točila dál, a jelikož už jsem měla strašné množství materiálu i s, během těch FaceTimeů a Skypeů, tak on věděl, že se asi nějak jako nechci toho vzdát, tý myšlenky, a souhlasil nakonec s tím, že tam budu já vystupovat taky. S čímž já jsem měla trošku jako problém, protože se necítím jako komfortně moc před kamerou, ale nebylo jiný východisko, a asi, nebo to vím, jemu šlo i o to v podstatě sdělit ten náš příběh lidem, protože je to svým způsobem takový trošku fascinující, a myslím si, že hlavní ta message toho je, že v podstatě, když si člověk za něčím jde a baví ho to a dělá pro to maximum, tak může dokázat jako spoustu věcí, a proto si myslím, že i v té ukázce na konci říká, že ten náš dokument musí být inspirací. To je super. A já vím, že paradoxně COVID tomu dokumentu hodně pomohl. Tak jak to bylo? V čem to bylo? COVID dokumentu pomohl. Já jsem před rokem v podstatě odjela na měsíc do Ameriky. Myslela jsem si, že na měsíc, protože Robert byl nominovaný za kameru na Oscary za film Tenkrát v Hollywoodu. A já jsem ho poprosila, že v rámci dokumentu bych chtěla natočit nějaký záběry z toho ceremoniálu, a zároveň jsem tam v LA měla domluvených pár rozhovorů, takže jsem tam jela z toho důvodu. Jenže potom přišel COVID, lockdown, a Robert přestal natáčet a připravovat film. A mně to přišlo úplně skvělý zůstat, protože to byla jedinečná příležitost s ním strávit tolik času v jeho domě. A já jsem v podstatě ve sklepě našla asi 300 krabic, kterýma jsem se začala prohrabovat. A přišla jsem tam na různý deníky, scénáře, fotografie, jeho studentský filmy, ještě natočený na film. Alba, mini DVčkový kazety, takže já jsem v podstatě tam 3 měsíce každý den točila, buď jsem archivovala, přetáčela to, co jsem našla, a různý předměty a všechno možný, anebo jsem s ním točila rozhovor. Takže v podstatě COVID dokumentu pomohl, myslím si, že tyhle ty záběry se stanou alfou omegou toho dokumentu, a v tuto chvíli vlastně my máme natočeného 450 hodin materiálu se vším všude, i včetně toho těch jeho archivů. To je super. No a jaký to bylo na Oscarech? Co šaty třeba, jak se vybíral šaty? Šaty jsem si vybrala od české návrhářky Lídy. Já jsem chtěla českou návrhářku,
a byly to obyčejný černý šaty, které na sobě měly tejpou takové značky, které vycházely ze značek pro herce na natáčení, kam třeba herec má dojít nebo něco si vzít, tak v podstatě z těch značek různě barevných byly sestaveny celý ty šaty. A schvaloval to ruka. Jo, protože Robert ty Oscary poměrně prožívá, neprožívá, spíše to je to opravdu asi nejcennější cena filmová, kterou může filmař získat, takže jo. No a já vím, že jsi byla na večeři s Leonardem DiCapriem, to by mě teda zajímalo taky. Jaký to bylo, jaký je on? To bylo během natáčení filmu tenkrát v Hollywoodu a Leonard byl úplně takovej normální kluk, který si na nic vůbec nehraje. Bavil se se mnou, jak kdyby jsme se znali 10 let. Bavili jsme se o České republice, protože on tady byl na Karlovarském festivalu. A když bych nevěděla, kdo to je, tak bych vůbec nepoznala, jako co za tím člověkem je. Hrozně jako přátelský a milej, otevřený taky. To je super. A bylo něco, co bylo pro tebe strašně těžký, že jsi měla pocit, že to třeba nedáš? No, ze začátku jsem si říkala, že to byly tyhle právě seznamování a různý rozhovory, které jsem točila. Já vím, že i Robert tě nechal chvilku pracovat, to musí být hrozně těžký na place, on je maximalista v cizím prostředí, úplně s cizími lidmi. No, bylo to během, já jsem udělala třetí kameru u filmu A Private War, kde hrála právě Rosamunda Pike, která je v ukázce, a Jamie Dornan. A bylo to pro mě, to bylo asi nejstresující momenty za kamerou, protože za prvý to byly výbuchy různý a akční scény, které se nedají opakovat, takže já jsem se bála, abych já něco neskazila. No a potom v tom, že za prvý zase to byl jakoby jazyk pro mě, to pro mě bylo hodně těžký překonat tu jazykovou bariéru. A potom i to, že komunikuješ vlastně profesi s nejlepším člověkem na světě. Takže to bylo hodně těžký. Ale teď paradoxně si myslím, že ta nejtěžší část teprve začíná, a to je teďka ta postprodukce, kterou já se tady teďka zabývám a nakoukávám hodiny rozhovorů, třídím si to a v podstatě hledám klíč k celému tomu dokumentu, protože já už nemám odstup a pro mě je veškerý ten materiál strašně důležitý a zajímavý. Takže teďka je asi nejtěžší tohle. Mě ještě napadá jedno téma, a to je financování. To bychom možná rádi řekli, a co se mi honí hlavou, protože my jsme ve fázi dofinancování a jak řekla trefně Jana Černoušková, i u nás jsou peníze až na prvním místě, protože bez toho by nic zkrátka nevzniklo. A my samozřejmě můžeme oslovit zahraniční koproducenty, což i kvůli zahraniční distribuci budeme muset udělat, ale napadá mě, že by bylo vlastně symbolické a vlastně strašně hezké, kdybyste se k nám některá z vás úspěšných českých podnikatel chtěla přidat, protože mně přijde vlastně škoda, aby z projektu, který si vydobila česká mladá filmařka, měli prospěch a zisk hlavně v zahraničí, tak by mi to přišlo docela hezký. Tak kdyby vás to zajímalo, chtěla jste se některá přidat, tak rádi vysvětlíme všechny možnosti, protože je pravda, že ten projekt je vlastně reklamně partnersko investičně hodně atraktivní, takže jsme byli rádi. No, určitě. A pak ještě jedna otázka, Janí, by mě zajímala. Ty máš hodně silný filmařský geny. Tvůj děda byl Bořivoj Zeman, režisér Pyšní princezny, Šíleně smutné princezny, Soli na zlato a dalších filmů, které dnes patří ke Zlatému fondu české kinematografie. Tak by mě zajímalo, jestli studium kamery na FAMU byla tvoje jednoznačná volba, anebo jestli jsi třeba někdy
přemýšlela i o něčem jiném, čemu by se věnovala? Tak mý rodiče se rozvedli, když jsme byli dva, a já jsem celý svý dětství trávila s něma na natáčení, podle toho, kdo vlastně jak pracovala. Mamka byla je režisérka, tačka je kameraman. A takže já jsem už odmala trávila spoustu času mezi lidma, filmařema, a bavilo mě to, protože se mě vždycky vzala na hlídání nějaká maskérka, kostymérka, já jsem se tam hrála s různýma štětcema. No a potom jsem jako první co, tak jsem chtěla být herečkou, pak jsem chtěla být produkční, pak jsem chtěla být režisérkou, ale nakonec zvítězila kamera a jsem za to ráda, protože to studium na FAMU si myslím, že mi dalo hrozně moc jakoby i technických znalostí, ale i těch uměleckých, výtvarných. A asi to kouzlo za prvý v té fotce zaznamenání toho okamžiku a potom rozfázování toho pohybu tak, a vyjadřování se tím obrazem, tak mě asi začalo bavit úplně nejvíc. A teďka to tak jako kloubím oboje dohromady a myslím si, že to byla dobrá volba. No, to rozhodně. Když máme asi málo času, tak jsem se chtěla zeptat, chtěla bys něco na závěr ještě říci? Já bych jenom chtěla říct, že bych chtěla, aby tenhle ten dokument byl o člověku, který opravdu toho dokázal strašně moc, a chtěla bych, aby to bylo, aby dokument nebyl založený na technických věcech, aby si v něm každý z nás něco našel inspirujícího, inspirativního, a aby to byl příběh jednoho muže. No a já bych asi chtěla říci, že abyste neváhali a plnili si své sny, šli si za svým, protože si myslím, že i my ženy můžeme dokázat neuvěřitelné věci. A protože my s Janou se pohybujeme v hodně mužském světě, protože filmový svět, zvláště režie, kamera, producentství, to je jako hodně doménou mužů. Ale jde to, nemusíme u toho nosit kalhoty úplně, a myslím, že ten klíč je možná propojit ten mužský a ženský aspekt v nás a vlastně používat oba dva. A potom se dá i může krásně spolupracovat a všechno může hezky fungovat. A já jsem ještě chtěla říct jednu věc, že vlastně Robert si myslel první 3 měsíce naší komunikace, která teda probíhala jenom po mailech, že jsem muž, a až po delší době se zeptal, jestli mu něco můžu říct o své rodině a o sobě, protože mi sděloval hodně soukromých věcí, a teprve poté zjistil, že jsem žena, a to mě vlastně hrozně bavilo, že to nebylo založené na protekce, jako nic, ale že se to takhle jako hezky vyšlo na povrch. Tak jo, tak přejeme hodně odvahy. Ano. Mějte se krásně. Děkujeme moc za pozornost. Na shledanou.